Řekni mi to. Řekni mi to. Řekni mi to. Koulelo se ze dvora velikánská brambora. Neviděla, neslyšela, spadla na ní závora. Kam koukáš ty, bramboro? Na tebe ty závoro. Kdyby tudy projel vlak, byl by z tebe bramborák. A ukáž je Betinka velká. Takhle velká je Betinka. Takhle velká. Takhle velká Betinka. Takhle veliká.